jede Stunde nur eine Sekunde wär. Es gibt nur einen Grund, der ist spektakulär. Du bist spektakulär. Wenn ich du, dann wer? Du bist spektakulär. Weil du bist, wie du bist, lieb ich dich so sehr. Du bist spektakulär. Und da gibt's nicht mehr. Für nichts auf der Welt geb ich dich wieder her. Du bist spektakulär. Eine von vielen. Als ob jede Stunde nur eine Sekunde wär. Es gibt nur einen Grund, der ist spektakulär. Du bist spektakulär.
about a dream. 'Cause I woke up next to you. We found true love in this big, big world. Oh, Ty jsme prohli zákaz vjezdu? Ne, což zpátky už jo, jsme. Jo. Takže tak to rovně ne, já jsem tu mapu nevzal. Karlovačka banka. Tady toto je.
Co teda? Tam je i. Už zatvorené? Jo. A magnetku koupím tady někde, magnetka. Karlovacu. Tisaku? Tisak? Prodajte nám jednu magnetku. Nemáte? Jo. Onda ima jedna mala kao kućica, mala. Ano. Može tamo. Dobro. Jo. Hvala, hvala. Ještě by to potom mohli mít tam podíváme se tam teď teda. Tady všichni mluví asi různě. Jo. Jdeme tam, se ještě bude tam. Zavřené, kurva, všecko. Nějaký dřevěný baráček a tady to seček, to je zavřené. Zeptej se ty. Sední a to podrží. Ne, nechci. Tak já si tam sednu. Sední. Má v památku. Dětka mají. Počkej, ještě tě vyfotím. Frizerský salon.
to je ale hrůza tady toto teda. Historické město, takovou hrůzu. A toto je spravené, toto je pěkně opravené. Městský dáčů, tak to je jak ty úřad, ne? Aha. Co to je ještě 20 let? To je asi nejstarší střed. Aha. Pavel to říkal, ne? Jo. To chlapi v Chorvatské říkali, jdu si na čepůvku. Karlovac nádraží, tady je autobusák. Karlovacký podchod. O válce.
Thank you.
Aj mě tam napiš. Jo. Dáme si pivo. Ano. Snad tam budou mě točené. Čepůvku. Brutal.
Kam jdeme? A tady si někam nesednem? Za 24 iznad grada. Dok me to je